je hodnej pejsek. Hodnej. Hodný pejsek. Pusť. Hodnej. Tak ukaž, kde pak ho máš. Jiroušku, kde pak je srneček? No ukaž mi ho. Hodnej pejsek, ukaž. Tak je hodný, ukaž. Ukaž mi srnečka. Hodný pejsek, tak je pašák. Kde pak je ten srneček? Hodný pejsek, ukaž. Hodný pejsek, tak je hodný, ukaž mi ho. Tak je hodnej. Hodný pejsek. Ukaž mi srnečka. Tak ukaž mi ho, kde pak je? Tak je hodný. Tak je hodný pejsek. Hodný pejsek. Hodný, tu máš. Hodný.